tak je jich moc, jo, zase jedno. Jedej, Kubí! Hodíš ty hloty! Ne, kdo jsi na fotbále? Jeď, Kubí, dobrý! Dobré, Kubíčko. Dobré, super! Kubka! Knižní hloty! A jedem! Teď! Hoďte, brudaři! Jedem! Do spodních! Pepi, neboj, pořádně! Do spodních! Tak, ještě! Štěpa, jo, jedem! Jeď, Pepi! Jedem! Pořádně! A my nemůže jít malé, Kompoj! Pepiku, jeď! Jo!